budúcnosť castingovej agentúry je neistá. Donutil odchází. Jakmile se rozkřikne, že lidé od nás odcházejí, jsme v pytli. Rivalita dvoch velkých hvězd. Hlavní role vy a Jardánzí. Jdu do toho. Medvecká ten film dělat bude. Cože? I může pomôcť. A jde se do práce. Poznajte zákulisie filmového sveta. Kto je to Zlatá Damovská? V novom seriáli. S touhle agentúrou končím. Tak ja to budem psať. Vytoč môjho agenta. V stredu o 20:40 na Jojke.